Začneme na zahřátí tím, co se dělo před 14 dny, to znamená vstupem týmu Miroslava Beránka do síně slávy českého fotbalu. Máme i pár obrázků ze sídla fotbalové asociace. Takovou tu hvězdu, hollywoodskou hvězdu, křtili tehdejší členové týmu Petr Čech, byl tam také Štěpán Vachoušek a Tomáš Hipšman. Mirku, dá se říct, že pro tebe to byl největší okamžik trenérské kariéry? No, zcela určitě. Tohle jsem se nemohl zúčastnit, že jsem zase musel díky svý teďkon, co mám ty, tak jsem letěl za 19. a 17. do Portugalska a to jsou kluci z té báječní party, který to vyhrál. Může se to reálně stát znovu, že by česká Lvíčata hrála ve finále mistrovství Evropy a musím podotknout, že vám se to tehdy povedlo dvakrát za sebou, protože jste byli ve finále už v roce 2000. Reálně možná ne, ale zázraky se dějí, my jsme toho živoucím příkladem. Mám pro tebe takový malý dárek, hlavně teda k tomu vstupu do síně slávy, můžeš si to tady rozbalit. Je to produkt našeho nového fanshopu, doufám, že se ti to bude líbit. A jenom k tomu fanshopu, je dobře, přátelé, že všichni si to kupujete podobně jako Milan, má tady krásnou mikinu na sobě, rozdělej to, neboj se. Tak a jenom chci říct, je to dobře proto, že tím ukazujete, že máte rádi náš pořad, ale hlavně veškerý výtěžek, veškerý zisk z prodeje těchto suvenýrů O2 TV věnuje na charitativní účely. Veškerý peníze tedy pro Real Top Praha, což si myslím, že je fajn, takže čím víc budete kupovat, tím více se peníze dostanou k potřebným. Děkujeme. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.